Tati, proč nic neříkáš? Pořád mlčíš o téže věci. A to už je kapánek fádní. To přece uznáš, ne? Kdyby si mlčil trošičku veselějš, ale takhle... Tak, dej už mi pokoj, půl hodiny ti tu říkám, že s tebou nemluvím, tak už bys to mohl snad pochopit, ne? A proč se mnou nechceš mluvit, tati? Protože je s tebou marná řeč. Jaká? Co jaká? Řeč. Co řeč? No marná. No tak vidíš, sám to musíš uznat, že je s tebou marná řeč. Tak proč nic nepovídáš? Protože si s tebou musím promluvit. Vážně? Ano. Tak proč mlčíš? Protože s tebou nemluvím, už jsem tě to řekl jednou, kluku hloupá. Bože, jak je to všecko tajemné. Jaký pak, co pak? Já si s tebou nebudu brát servítky. Já tě dobře znám, tati. Seš přece má krev, že ano? Přede mnou nic neutajíš. No a co by jako mělo být, nebo co? Já vím, že když mlčíš, takže něco řekneš. Nic neřeknu, abys věděl, ale faktum je, že si s tebou musím vážně pohovořit. No a mlčíš, vidíš, jaký jsi? Jaký jsem, takovej jsem. Jsem tadyhle jednou tvůj táta, že jo? Takže taky můžu mlčet, ne? No, můžeš mlčet, co pak o to? A co bych mlčel? Kluku, zatrolená, podívejme se. Už jsem ti řekl, že si s tebou musím promluvit. Pěkný věci jsem to musel slyšet. To jsem se dožil. Jeden ti dá takový báječný vychování, všecko ti dobřeje a ty taková ostuda. Tati, ty mě napínáš. Nech si to, ano? Máš nejmít tuhle, jak se říká, tento, aby si to, že jo? Pěkný věci jsem o tobě musel slyšet. Tak se vyslov, otče. Nebuď přece tak strašně formální. Člověk se to bojí vyslovit. To jsem si vůbec nemyslel, jak mám zkaženýho syna. Jak to? Jak je to s těma hadama? S hadama? Ano, s hadama. Jak to s hady myslíš? Ano, vidím, že se chceš vykrůcat, ale já tě varuju, abys moc nespolehal na moji otcovskou schovývavost. Budeš hezky rovnou odpovídat, nač se tě ptám. Jinak nechci slyšet žádné řeči. A hotovo. Jak to bylo? Obědval jsi? Ano, užovky. Tak je to proklinda pána. Přece jenom pravda. Ano, Tak ti, dítě, pojídáš hady? prosím. Kam to spěješ, synstvo mé? Kde se v tobě vzala taková zvrhlost, kdy ty si tak slušně papával? To už muselo být, když si vůbec zamlaskal, co já se pamatuju. Pamatuju, že si se sotva tak nejvejš 5krát řízl při jídle nožem do pisku. To bylo všecko. Kdy tě bylo radost vidět bašti třeba i tu šlichtu tenkrát v koncentráku a teď takovýhle zvrhlý choutky. A jak to vlastně jíš ty užovky? Užovky? Tati, docela dobře. To je taková domácí strava. No tohle už přestává všecko. Užovky už... Jo, užovky mi jíst nebudeš a basta. No, prosím, ačkoliv nechápu, co tě na tom dobrý starče rozčiluje. A na místě samé mi slíbíš, že nebudeš vůbec žádné hady požívat. I to ti mohu slíbit, ale nezatajím, že si počínáš na můj vkus poněkud pošetile, drahý rodiči. Pošetile, nepošetile, hady už mi konzumovat nebudeš a basta. Ostatně jsem nikdy nejedl hady, zejména ne užovky. Říkáš? No určitě. Ale před chvílí jsi se holedbal, že užovky jíš. Tak co teda? No ano, ale ne užovky. Romskej kluku, co si mám o tobě tedy myslet? Buď záměrně uhejbáš, anebo mi churavíš na duchu. Jíš užovky, anebo nejíš? No jim. No tak jíš tedy hady. Nejím. Ale ludsky strýke to by mě dohřálo. Co je užovka? Had, ne? Ano. No tak. Ty jsi řekl, že jíš užovky.
Jím, ale ne, abys myslel užovky. Já jím užovky, tati, ale ne užovky. Ona mě zve vždycky na oběd, když nejdeš v poledne včas. Kdo? Žovka. Žovka? Ano, a já tam jím. Užovky? Ano. A tak. No teď tomu rozumím, tak ty jíš užovky, a ne užovky. Kde pak užovky? To já nejím užovky, já jím užovky. A já myslel, že jíš užovky. Ne, užovky vůbec nejím. Kde pak? To je vyloučené. Já jím užovky. No proto. Já jím užovky.